Dnes nás čeká poslední, tedy třetí díl povídání o významném českém horolezci Gerhardu Čunkovi. Takhle zeptám se, ještě bylo něco, co jste chtěl vylíst nebo zdolat a nepovedlo se vám to? Samozřejmě. V Tatrách od Velké dolině je stěna Grunu, která je asi 600 metrů vysoká a v zimě ještě nebyla zdolaná. A samozřejmě to lákalo, tak jsme nastoupili v zimě, dobrá parta, 4 lezců místních, a lezli jsme celý den, jenže pak začalo hodně sněžit a chybělo nám 50 metrů k vrcholu. A už to prostě nešlo. To prostě nedalo. Zkoušel to Sláva Stehlík, já jsem to zkoušel. To prostě nešlo. Toho sněhu přibylo tolik, že takže jsme slanili dolů a pověsili jsme krásný pytel. Tomu se říká pověsit pytel. A takových je víc, jo, to se prostě stává. Ale třeba i na tu Šamunickou jehlu jsme taky prostě tam bojovali 3 dny s bivakem a museli jsme slanit. Prostě to dál nejde. Potom vzniká únava, omrzliny, jo, a tak dále. Ale ještě v tom Šamonii my jsme taková příhoda, kterou teď budu psát článek, jak jsme malen zbohatli. Můžu? No určitě, pojďte. Naším cílem bylo vylézt na Mont Blanc. Ovšem v zimě to neexistuje. Hodně sněhu, laviny, mráz a tak dále. Ale my jsme se do toho pustili a ta lanovka, co na Midi, má mezi stanici, na Plan de Midi. A samozřejmě, my jsme tam byli s reprezentačním družstvem, ale bez peněz. 3 neděle, pár frantíků, to jsme utratili takhle za nějaký vínko nebo takhle. Ta lanovka stojí dost peněz, ale já jsem se seznámil s šéfem té lanovky a on, jsme tam stáli plnou výzbroji a říkal, počkejte, já vám domluvím kabinu. Jo, zadarmo. No fajn. Tak jsme přišli, jsme nastoupili do kabiny, která je pro 40 lidí a tam bylo asi 6 lidí. Tam byla krásná dívenka, thajská princezna z bodyguardy. A ona svolila, že horolezci s ní můžou, která měla pronajatou tu kabinku až nahoru teda. Tak jsme nastoupili, mladí kluci, že pustí se s ní do řeči, anglicky uměla perfektní, francouzsky. Bodyguardy koukali takhle to, a ona jako, že jo, byla zvědavá, tak jsme si povídali, popřala nám. Takové hezké setkání to bylo. No a my jsme vyrazili, přespali jsme tam, chaty jsou zavřené samozřejmě, tak jsme přespali venku a bylo hodně sněhu. A víte, ale postoupili jsme až na hřeben a tam je jedna taková plechová bouda, to je jenom jako bivaková, teď už je taky. Jenže ona byla celá zasněžená, a tam jsem poprvé myslel, že zmrznu. Protože podle údajů bylo 40 stupňů minus a my jsme měli jenom bundice, péřové rukavice teda, a tam jsem opravdu myslel, že to na mě jde. No, ale vydrželi jsme a šli jsme k vrcholu a najednou před námi kus plechu. Ono tam totiž měsíc před námi narazilo indické letadlo. Narazilo v noci, vybuchlo a od té doby tam nikdo nebyl. Jednak francouzský helikoptery, aluetky, byly sice výborný, ale tenkrát 4000 metrů bylo pro ně maximum. Takže se tam nemohli dostat. A nikdo se tam netrouf v zimě, my se tam dostali. Jsme se rozhlédli a to letadlo, jak narazilo, tak vybuchlo.
samozřejmě všichni zahynuli a byli spáleni. Viděli jsme teda pozůstatky takhle různě na tom poli. Tak jsme akorát vzali, tam byly nějaké dopisy, nějaká pošta, udělali takový snímek jako polohovej a šli jsme na vrchol. Podle měření bylo -42 a já si pamatuju, že Budínovi se otevřely řemínky od maček, tak se mu je zavazoval, on se musel sundat rukavice, ale několikrát nazval, pánš to už zebe, jako. To už tomu věřím. Dosáhli jsme vrcholu a sestoupili jsme a ještě jeden den jsme jako museli bivakovat venku, no ale přečkali jsme to a když jsme přišli dolů, tak ten den pořádali tady ta škola EKAL pro nás, pro naši skupinu, pořádali takový večírek, samozřejmě s pohoštěním a tak dále. Jenže my přišli pozdě a ty naši kluci už všechno sežrali, snědli teda, aby pili, ale chlapi z té EKAL řekli, nebojte se, my vás pohostíme, tak jsme krásně poseděli ještě. A bylo to hodnocené velmi kladně, teda v zimě, protože Čechoslováci opakovaně, i ostatní, i v jiných alpských, na alpských velikánech v zimě, třeba na Matohonu, v severní stěně, na Aigu, vynikající výkony. A já bych řekl, že to bylo podmínkami, že u nás jako vrcholní výkony v naší republice byly v zimních Tatrách. A všichni ty lidi byli zvyklí za zimních podmínek, kdy jeli do Tatr a bylo hnusný počasí, ale aby něco vylezli, tak lezli i v těch hnusných podmínkách. A tím se jako naučili, nebo zvykli si na to, když potom byly ty podmínky, kde byste psa nevyhnala, a ostatní lesci jako nelezou, tak to překonávali. Znal jsem jednoho rakouského lesce, vynikající nějaký Štajmej, který říkal, v létě vlezu, lezu a v zimě lyžuju. Tím je dáno prostě tady to rozlišení. V poslední době je to trošku jiný taky, jo. Ale Čechoslováci tady v tom byli teda jedničky. A ještě ten podtext tedy toho, jak jsme málem zbohatli. Jak jsme zbohatli. Letos na jaře pan Šledovec postupuje. My jsme potom dali samozřejmě všechny podklady policii, ty dopisy a nic jiného jste nenašli, nám řekli. Nic v těch podmínkách, my jsme byli rádi, že pochodujeme na vrchol. Ale letos na jaře dole na Bosonském ledovec někdo objevil krabičku, která byla plná drahokamů. Nějaký in tam převážel nějaký drahokamy. Tak tu jsme to bohužel nenašli. Ale historka je to krásná. Bohužel čas nás tlačí, mohli bychom si povídat opravdu dlouho. Ale věřím tomu, že nejednoho diváka to určitě zaujalo, to povídání. Je něco, třeba nějaká kniha, kde bychom se mohli dočíst právě o těch vašich cestách, o těch vašich historkách, vzpomínky nějaké? Tak jednak před několika lety vyšla v severočeském nakladatelství kniha o horo. Je to pěkná knížka o vynikajících lescích a o lezení v našem regionu. O horo. Pak vyšla kniha jako navždy první, to vydali Ostraváci a to je o československých horolezcích. Tam jsou jednotliví teda ty lezci to. Já sám jsem napsal některé knížky, to mám tam vedle. Tak potom ukážem. Jo. A ve kterých píšu, většinou se snažím trošku humorním způsobem. Některé ty příhody, příhody mých kamarádů, to hlavně, protože si myslím, že si zaslouží jako i se zmínit,
aby byli taky zvětšeni v té historii toho československého horolezectví. Protože to je ve středu Evropy, teď Češi nemají hory, ale dřív měli ty Vysoké Tatry jako domácí, ale dostali se do celého světa, od Afriky po Ameriku až po Himalaj, vynikající výstupy, že málo která takhle malá země má takovouhle základnu. A já si jenom přeju, aby ty lesci, kteří lezou v těch tělocvičnách taky, aby z nich byli horolezci, protože už to slovo horolezci ponouká k tomu, aby lezli na hory a aby byli pokračovatelé těch minulých úspěšných let. Tak ale vy pracujete teď ještě na třetí knize, pokud se nepletu. Tak co je to za knihu a kdyby měla tedy být hotová? Ona je už hotová. Vymyslel jsem si, že to bude povídání o pískovci. Je to v našem regionu, spousta lidí tam a nevědí o tom pískovci jako málo. Takže je to povídání o všem, co si o pískovci musí, jak vznikl, co je to za kámen, různé odlišnosti, historie, jak se dřív lezlo, krátké historky tam jsou, prostě všechno, co tam, nejenom teda ten náš region, který je jako hlavním tématem, ale i třeba ve světě pískovec, krátká zmínka, nebo v Česku, tam jich je víc těch a ta oblastí. Technika toho lezení na pískovec je jiná asi, než když lezete na jakoukoliv jinou skálu. Samozřejmě, nebo horu. Samozřejmě. To jsou takzvaní pískaři. To je specialita, kdy, protože ten písek je úplně jinak otvářený. Jednak má tam různé dírky, voštinky a takhle. A v poslední době, jak byla dřív ta klasifikace maximálně do sedmičky, která vznikla v Sasku, tam vlastně to pískaření, říkám, vzniklo, tak teď už se překonalo, už jsou teda osmičky, devítky, desítky. Hmm. To jsou mladí kluci, kteří prostě jsou na té skále přilepení. A je to taky způsobeno jiným způsobem jištění. Je rozdíl, jestli máte hrubé pletené lano ovázané kolem pasu nebo kolem prsou, alebo máte moderní odpružený sedák, ve kterým sedíte a se kterým si můžete dovolit i spadnout několik metrů a nic se neděje. Tady ta technika posledních let, včetně lezeček, který, jak říkám, lepí na té skále, je přispěla k tomu, že ty výkony jsou na podstatně vyšší úrovni, samozřejmě. Úroveň, to je vždycky takový, prostě, kdo umí, tak vyleze. Ale tyhle ty úvazky, nebo to jištění, spolehlivá lana, expresky, to znamená karabiny s mezičlenem a tak dále, mají vliv na to, že může líst mladí lesci, že jim to tak neublíží, páč dřív nejenom pát toho prvního, ale ten druhý, když už stal viset za prsa v laně, tak se za chvíli udusil, že? A velký to vliv, velká pomoc je to pro dívky a ženy, který prostě měli potíže s tím uvazováním, i když jako uvazovat ty mladé dívky bylo vždycky zajímavé. Nic. Ale teď prostě, když sedí v tom sedáku, tak je to úplně o něčem jiným. Takže ten pokrok je obrovský, co se týká techniky a je to jenom dobře, že ta bezpečnost se zvyšuje, i když ve skalách, v horách je vždycky to ta možnost teda nějakého úrazu. A proto říkám, hlavně se musí líst hlavou a každý, co na to stačí. Ale o trošku víc, protože potom dokáže přelíst i to, co si třeba v životě představil, nebo o kterým ani nepomýšlel. Takže to chce trošku rizika do toho vložit.
Dočteme se v některé z těch vašich knih také o tom, protože já vím, že teď nevím, jestli vy jste pojmenovával, nebo po vás bylo pojmenováno několik vrcholů. Ano, je to právo prvolezce nebo prvýstupe, že pojmenuje jednak buď cestu, kterou leze, nebo vrchol, pokud ještě nebyl dostoupen. Mně osobně nebo mojí partě se podařilo při expedici na Špicberkách, ta vznikla, zase byly podmínky, že třeba do Himalají nebylo možno tehdy z různých politických důvodů samozřejmě zajet. To nebylo jako teď. Takže jsme zvolili takovou menší, ale velmi náročný podnik expedice na Špicberky. Špicberky, už jak to říká to jméno, Špičatý hory, je to samý kopec, je to ostrov v Severním oceánu, daleko, daleko za polárním kruhem. A my jsme tam se připravovali asi 3 roky. A s přípravou jsme začali tím, že jsme začali shánět peníze samozřejmě. Materiál, co jsme o tom věděli, přípravný tábory třeba v zimním Rakousku, v horách, takové přípravy a takhle. Vím, že jsme zkoušeli saně, které jsme si sami vyráběli. To byly ty motorové saně? Byly motorové saně. Když jsme na Moldavě jezdili ze sudem piva s motorovými saněmi, tak na nás koukali jak na cvok. Ale pomohlo to. No, takže jsme, a potom důležitý povolení, že jo. My jsme sice měli pozvání, teď to můžu říct, takový fiktivní pozvání od norských horolezců, ale do Norska, ne, ale Špicberky patří Norsku, že? Nebo takhle. A vím, že tenkrát do Ústí, to se musím ještě zmínit, přijel pan ministr Vodsloň, ten měl na starosti jako, no, a tak nás poslouchal, co chceme, a moc ho to nezajímalo, poslouchal, až najednou se zvednul, když jsme řekli, že si všechno budeme hradit sami. No tak co, tak jeďte, chlapci. A tím bylo dáno rozhodující povolení, pak už všechny ty razítka, tak jsme vyrazili. A vyrazili jsme v dubnu a vrátili jsme se na podzim právě v den, kdy nás okupovali Rusové. Ale jenom ještě, my jsme úplně zamluvili právě to pojmenování tak, těch. My jsme se dostali na ty Špicberky lodí takhle, potom jsme na saních táhli do vnitrozemí, kde ještě vlastně nikdo nebyl. Jedním z našich úkolů bylo také mapovat ty neprobádané části, trošku geologie, našli jsme tam nějaký z kamenliny takhle, nebo nějaký výskyt třeba nějakých, třeba uhlí jsme tam našli a podobně. A mimo jiný pro nás teda bylo rozhodující teda dostoupit vrcholy. Tak jsme tam slezli asi 11 prvovýstupů na kopec a pojmenovali jsme je třeba Teplický štít, Bílínský štít třeba, jo. A podle čeho jste si ještě třeba vybírali právě ty názvy? Vy osobně třeba? Samozřejmě Teplický štít tam musel být. To, jasný. Český štít tam musel být taky. A nebo Tulení hřbet. Prostě to, co přišlo, ty názvy. A takže pak se to předalo Norskému polárnímu ústavu, který to zaregistroval. No a jestli od té doby tam někdo byl, to nevím, páč, na tom vrcholu jsme vždycky nechali záznamovou krabici. Nebylo to jednoduchý, 6 lidí na půl roku, jenom to, co z toho sní. Ale to muselo být i jako finančně náročný. Finančně. My jsme si díky matrasovi a díky známostem vydělávali tím, že jsme čistili skálu nebo bourali staré stavby, který to bylo hodně placený, nebo jsme bourali ve Hojenicích komín. Za to byl 1 000 000 pomalu, jo, nebo takhle. Takže tím jsme získali nějaké peníze, že jsme mohli teda vyrazit na tu cestu, koupit auto a tak dále. Že jo. No a
ten nákup těch potravin takhle. Hlavně to bylo jako 6 lidí něco spotřebuje. A v těch podmínkách, kde je, ono tam v létě není moc velká zima, tak kolem tý nuly, jo, 3 stupně. Když přijde bouřka, tak je minus 10, ale jinak je to tak fajn akorát. Tak, no, takže to musí být připravený. A takže se všechno, jako myslím, povedlo. A i ty výstupy tam zanechali tu českou stopu. No a dočteme se tedy v některé z těch knih konkrétně. Ano, tam jsou takové povídky a je tam i povídání expedice Špicberky. A hned rok následující, až nám zbyly nějaký peníze, ku podivu, tak jsme jeli zase do takové oblasti úplně na druhou stranu, do Turecka, spíš na turecko-irácké hranice. Tam je takový pohoří 4000 metrů vysoký, který je úplně neznámý. Škodovka nám poskytla 3 škodovky za poloviční cenu. Tak jsme vyjeli, prostě několik dní jsme jeli přes Rakousko, Maďarsko, Bulharsko, do Turecka, přes celý Turecko. Až tam na ty hranice do vesnice zvaná Čamlika, já to si pamatuju. Je neuvěřitelný hlavně i to, že vy si všechno pamatujete. Vy si pamatujete názvy všech obcí, vrcholů, všechno. Já si nepamatuju datum svatby, to jsem jednou na tom. Tak to ale pro vás evidentně není důležité, že jo? Je to důležitý, ale stalo se mi, že jen tak, jo. Jo, jo. No, ale občas si nějaký ty kopce pamatuju. Do vesnice, no a nám jsme najali kočovní kurdy, tam kočovali a měli koně a muly, tam vynesli jako na kopec a za měsíc se pro nás vrátili. A v těch horách jsme podnikli několik prvovýstupů, ale nazývali jsme je místními názvy. Třeba Deket Ülen, jako Špičetá hora, nebo Ledová hora, jo, prostě. Aby jsme zachovali tu kontinentu k těmu Turecku, tak jsme takhle to pojmenovali. Tak a ještě rychle, než to ukončíme, tak já vím, ale že vy máte plány na další knihy. Vy už plánujete 4. knihu, 5. knihu. Tak o čem budou tyhle knihy? Je to zatím jenom si vysnívám, nebo mám napsanou kostru. Ale jestli to dokončím, protože jsem čím dál tím línější. A tak nevím, ale chci dokončit tu sérii těch 5. A ta další by byla o mých spolulescích, protože považuji za velmi důležité všechno, co jsem dosáhl. Mají rozhodující vliv moje manželky, které mi poskytly to zázemí. Obě lezly a dobře lezly, takže to bych se chtěl zmínit. A potom o mých spolulescích, bez kterých bych nikdy to nebyl dosáhl, co jsem trošku dosáhl, asi, abych to takhle řekl. A ta další mi ponoukají, abych napsal takovou autobiografii o mně. To byste určitě ještě měl tyhle 2 knihy stihnout. Narodil jsem se, lezl jsem a skončil jsem. Já vám moc krát děkuji za to dnešní povídání. Děkuji samozřejmě taky za to, co jste udělal. Udělal jste toho opravdu celou řadu, ale já o vás vím, že vy jste stále ale aktivní, že vy stále nelezete tedy už, že byste lezl někam, zdolával ty vrcholy, ale stále chodíte do těch hor a stále ťapkáte po těch horách. Ano, ale měl jsem trošku smůlu, že jsem měl trošku potíže se srdíčkem, co jsem si nikdy nemyslel, že mě to potká. Ale asi mě musí potkat všechno v tom životě. Takže si musím dávat brzdu. Ale přesto s kamarády mě vemou a vylezu si něco. Ještě letos na jaře jsme udělali jeden takový menší prvovýstup v Himmelreichu. Asi považuju. Ale musím opatrněji, abych právě všechno ještě stihnul.
Já vím, že vy máte různé přednášky, nebo alespoň jste mýval přednášky. Je něco, čím jste vždycky začínal, nebo jste končil ty přednášky, co byste chtěl těm mladým, ať už tedy budoucím, anebo těm stávajícím horolezcům, něco předat, nějakou větu, nebo chtěl nějakou moudrost? Moudrost, to je obtížný. Hlavně bych řekl, že horolezení nebo lezení je určitá řehole. Pokud to někdo chce dělat pořádně, tak se musí do toho obout. Musí trénovat a tomu plně věnovat. To nestačí 1, 2, 3 roky. To nestačí jednou si zajet na písek a něco si vylíst. To je sice pěkný, ale připravovat se systematicky, číst mapy, znát o těch kopcích něco, teorii, že jo, poznávat. Další je mít kolem sebe nějakou skupinu podobných lidí, kteří mají stejné zájmy, aby to bylo možno všechno uskutečnit. A jezdit třeba do hor. V dnešní době je to všechno podstatně ulehčeno. Nejsou ty potíže politicky, jak byly za nás, když jsme museli dělat příkusy, aby jsme se někam dostali, abych to tak řekl. Ale hlavně být připraven. Být připraven na všechno, protože v horách se neodpouští chybičky a neodpouští se takový lajdáctví. Tam uspěje jenom ten, kdo je plně připraven, a to po stránce fyzicky a i duševní. Ale hlavně bych přál, aby z toho lezení všichni měli radost a radostně a zdravě se zase vraceli zpátky domů. Já vám moc krát děkuji a přeji hodně štěstí. Taky děkuji za pozvání. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Gerhard Šunko.